Důvěřoval svému známému a doplatil na to. Ani ve snu by ho nenapadlo, že se dostane do pozice takzvaného bílého koně. Dnes kvůli tomu René z Přerova žije v dluzích. Firma, která je na něho napsaná, totiž nasekala dluhy, aniž by to věděl. Dnes je na pokraji zhroucení, navíc si nemůže ani sám vydělávat, protože se 24 hodin denně musí starat o svou postiženou maminku. Přestože vydělával, peníze mu nestačily a tak sáhl po půjčce. V práci se ale dlouho nehořál a začaly problémy. Jakož ta práce vyžadovala extrémní nasazení, tak prostě se musel odejít z té práce už z toho důvodu, že jsem zaspával. Na půjčku nezbývaly peníze a ani vztah neklapal, a tak se vrátil k rodičům. Tam ho brzo dohnali exekutoři. Jsem byl donucen opustit domov, protože aby rodiče nepřišli o majetek, tak jsem prostě se musel ze sebe udělat bezdomovce. Musel jsem se nějak otáčet, abych dokázal vůbec nějakým způsobem se najést. Reného si dohledal jeho bývalý známý s nestandardní prosbou. A ten se mnou stavil s tím, že prostě by potřeboval na týden přepsat firmu nebo společnost. Využil mé důvěřivosti. Připadlo mi to jako normální věc, že prostě potřebuje na týden něco napsat a nikdo nic neslíbil, nikdy mi za to nic nedal. Takže jste vlastně u notáře to podepsali. Ano. Měsíce plynuly a René hledal útočiště v bytech kamarádů. Netušil, že kvůli svému podpisu se zanedlouho rozjedou obrovské problémy. Když se pan René kvůli svým dluhům dlouhodobě nezdržoval tady, na Přerovské adrese, z ničeho nic mu zazvonil telefon a volal mu jeho známý, který dělá policistu. A řekl mu, že je v celostátním pátrání. A tak pan René šel okamžitě na policii zjistit, co se děje. Tam se dozvěděl, že je i nadále napsaný jako jednatel SRO, a co víc, firma nasekala dluhy a zpronevěřila peníze. O tom papírový jednatel neměl sebe menší tušení. A už tam přišlo zvláštní ten přepis a sami uznali, že se asi jedná o podvodné jednání. Aby toho nebylo málo, rodiče volali svého syna, aby co nejdříve přijel domů. Tak jsem se vrátil domů, kde prostě rodiče byli nemocní. Začalo to tím, že maminka je chytla těžkou nožní trombozu jako nohou. No a tak prostě 3 týdny ležela v nemocnici. Výsledek? Maminka je kvůli trombóze plně odkázána na svého syna a potřebuje permanentní péči. Na tu René po smrti svého tatínka zůstal úplně sám a smůla se mu lepila na paty dál. Ozvali se další exekutoři, tentokrát kvůli firmě. Nešťastník má jedinou možnost svůj případ předat advokátům. Máte možnost zaplatit právníka? Ne. Jak, z čeho? Když platím z 13 200, co dostává maminka, z toho musíme platit ještě léky, všecko možné. Celého právníka to nezaplatí. Ale co kdybychom vám dali 10 000? Je to, myslím si, slušný základ na to, aby si to někdo vzal, ten případ. Mně to připadne tohleto strašně blbý, si to vzít ty peníze za něco, co jsem vlastně způsobil já tu chybu a teď nevím. Tak já si myslím, že každý z nás chybuje, ne? Jsme lidi. Můžu vás obejmout? Ale to přece... Je to vaše. Na příběhu tohoto důvěřivého muže, který naletěl podvodníkovi a nechal se nevědomky napsat na firmu jako bílý kůň, je vidět, do jaké pasti se člověk může dostat kvůli svému jedinému podpisu. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.